Tome, pozvali jsme si teď na rozhovor nejenom z olympijské zápas, ale trošku se dotkneme i celé sezóny, takže nejprve k těch lidí mi jedna, proč myslíš, že to nevyšlo? Tak ne, tak jde to samozřejmě za mnou, tak penalta je vždycky dobrá šance na to skórovat. Bohužel, golman tam byl napřed a dostal to vystřih dobře, to vyrazil dobře, bo já jsem jako blbě, takže asi to byl zlomový okamžik, protože Chrudim celou dobu bránil a prostě jak v pěti lidech a nevím, přišlo mi, jak kdyby přijeli fakt zaparkovat autobus tady a přitom jsou nahoře, takže jako si myslím, že škoda, že takhle tam stáli vzadu. Ani to podle mě nebyl dobrý zápas. Třeba z mýho pohledu, já jsem se vůbec nedostal do hry, to opravdu bylo jenom o tom, jestli z nějakého závaru nebo z něčeho, jestli vymyslíme, dáme gól, takže to škoda, ztratili jsme dva body, ale prostě tak to je, tak nemůžeme všechno vyhrávat a někde to štěstí bylo s náma, dneska bohužel jsem nedal penaltu a ztratili jsme dva body, takže a myslím, že první budeme prostě přes tu zimu, to je obrovský úspěch, takže koukat dopředu a věřit, že na jaře tyhle ty body potvrdíme. Ty jsi mě zodpověděl skoro na všechno, to znamená, tenhle zápas vlastně orámovala jedna taková informace. Za první vy jste ji věděli už od týdnu, řekněme, že tady vyplavala až během zápasu a to se týká trenérů. Trenéři odchází, nebudou působit s týmem, takže řekněme, zakončili naprosto s vaším týmem výborně sezonu se 14 neporážkama v řadě. Na prvním místě. Zamávala ta informace s váma trošku? Já nevím, to je asi otázka na každého z nás. Já myslím, že to je prostě fotbal a měli jsme úspěšný podzim, takže uvidíme, nemusí být jakoby jenom trenéři, kteří odejdou, možná třeba někteří hráči se ukázali, odejdou taky. Je to fotbal, trenéři nám to řekli, řekli nám to v úterý. Dneska teda už jsme naštěstí, nebo naštěstí, zjistili jsme to z toho e-sportu už samozřejmě ještě před zápasem, takže, ale já myslím, že ne, já bych se na to vůbec nechtěl vymlouvat, myslím, že jsme celý 90 minut se snažili prostě vyhrát, dali jsme penaltu, měli jsme tam šance, které jsme mohli proměnit, ale říkám, prostě Chrudim to přijal v odbrání, zdržovat a všechno jim trvalo a opravdu čistý čas fotbalu byl podle mě jak 55-60 minut a je to moje chyba, naše chyba, že jsme něco neproměnili, bereme to na sebe, ale dělali jsme pro to maximum, aby jsme to zlomili na 2-1. Nepovedlo se, v některých zápasech se to za náma otočilo, dneska bohužel ne. Já myslím, že každý bod se může počítat a nakonec i tenhle bod s Chrudimi pak může být klíčový. Ostatně, myslím si, že dobře to zhodnotili fanoušci, kteří vám za ten podzim děkovali a i vy vlastně v té kabině jste si nakonec to první místo vyskandovali, takže je to počin, který jste nečekali třeba i. Tak ruku na srdce, kdo ho čekal, jako já si myslím, že jestli máme upřímně, tak v létě tady byla taková čistka, nemyslím to ve zlým, ale prostě nějaká ta situace vyústila v to, že se tady obměnil celý kádr, přišli kluci, kteří teď to nechci říct zle, ale byli tady playmakeri v historii, kteří jakoby to byli ligoví fotbalisti ze 100, 200-300 startama a teď se tady prostě objevují kluci, kteří nemají třeba druholigový starty, nemají prvoligový starty, nemají nic, takže jakoby ta změna je obrovská a musíme být pokorní a naopak bych řekl, že si musíme vážit toho, co teď tady je, jo, že jsme první, že bojujeme o postup do první ligy a to je podle mě velký úspěch a trenéři si se odcházejí, určitě nás to všechny mrzí, ale je to fotbal, ale zase klobouk dolů za tu práci, kterou tady odvedli. Z těch zápasů, který jsme sledovali, ať už tady doma, venku, lidi na onlinech, zase ze sociálních sítí, z našich reelsů a podobně, vypadalo, že vás to baví. Takže bavilo vás to? Jo, určitě. To byl ten cíl těch trenérů, aby ten fotbal nás bavil. Já si myslím, že jakoby bylo jakoby důležitý pro nás, hlavně, aby nás to bavilo a ty výsledky třeba jakoby ještě šly za náma. Jo. Ale důležitý bylo opravdu, aby to vypadalo, aby lidi přišli, řekli, že hrajeme dobrý fotbal a jsme pátý a jsme úspěšní. Jo. My nakonec jsme první díky tomu fotbalu, který hrajeme, takže ne, bavilo nás to určitě, bylo to super půrok a musíme si toho vážit a věřit, že to může pokračovat dál. Musíme tomu prostě věřit, nedá se nic dělat, nějaký změny určitě přijdou, jak na těch trenérských postech, tak třeba i hráčských, ale prostě, když už to takhle máme rozjetý, tak si myslím, že ať tady bude kdokoliv, tak to musí prostě vytěžit maximum a věřit, že se dá postoupit.
a já tomu taky věřím. Taková otázka k zamudrování, ale 4 měsíce pauza nás čeká, nebo vás teda, to je strašný, jako jak se na tohle díváš? No, je to dlouhý a není to podle mě dobře, samozřejmě druhá liga specifická tím, jak některé ty stadiony třeba nejsou tak v dobrém stavu. Bude to dlouhý, bude to nepříjemný, si myslím, je trénovat na umělkách na 2 měsíce, není to ani dobrý pro ty hráče, nicméně zase jako vytýkat někomu, že to je někoho chyba, asi ne, bohužel to tak prostě je daný, jsme v nějakých podmínkách a teď je to takový, že ty prosince bývají docela v pohodě, ale leden, únor pak kolikrát jsou vánice, že jo, takže prostě se to rozhodlo hodit až na březen. Pro každého stejný, prostě v té druhé lize, musíme si s tím poradit a začínáme v Karviní, tak já věřím, že to je takový prvoligový stadion, takže tam si s tím poradí a my taky zapracujeme na tom hřišti a já věřím, že to bude v pohodě, ale ta přestávka samozřejmě nepříjemná, je to dlouhý a nikoho nebaví jenom trénovat a nehrát zápasy, ve kterých on něco jde. Tušíš, nebo máš aspoň v hlavě nějaký plán, jak se budeš přepovat, kam na chvíli vypadneš a tak? No já budu upřímný, posledních 5-6 zápasů jsem hrál pod injekcí, takže já určitě odpočinu ze začátku a tam nabrat kondici a herní praxi bude určitě čas, takže minimálně měsíc dám regeneraci a rehabilitaci a pro mě je důležitý být zdravý a jsem upřímně jsem rád, že už to končí takhle brzo, protože opravdu první, co bylo vždycky v den zápasu, jsem psal doktorovi, takže není to příjemný. Ale udělal jsem to pro ten tým a takže za mě rehabilitace, regenerace a být zdravý. A to a myslím, že budou mít všichni teď nějaké bolístky, takže nejprve vyléčit všechno a samozřejmě každý se musí nějak udržovat, tak jako jsme profíci a jako těžko si dovedu představit, že někdo bude 2 měsíce ležet na gauči. Přesto aspoň takový ještě jeden ten sladký podík pro ten tým, který si to zaslouží, čeká vás do Kopna, trošku si odpočinete, naposledy se uvidíte minimálně v tomhle roce, nebo minimálně v této sestavě. Jak se na to těšíš? Ne, tak já se určitě těším, tak jako jsme první, pojďme si to vážit, pojďme si to užít přes to volno, je dlouhý volno, tak nakonec budeme 4 měsíce jakoby na prvním místě, teď je to fajn. A já věřím, že i vy přijdete zítra a trenéři přijdou a rozloučíme se a je to prostě fotbal, berme to tak a šli za nějakou nabídkou a já jim přeju úspěch, to je jasný a přejeme jim to všichni a zasloužili si to za to, co tady odvedli, takže zítra se rozloučíme spolu, dáme si pivko, pokecáme o všem možným, bude na to čas a já věřím, že přijde i Mechy, i když se kroutí, tak doufám, že přijde a že se opravdu sejdeme úplně všichni, co tady za ten klub pracujeme a děláme pro ten klub maximum. A říkám, pak je pauza a těch spekulací kolem tady fotbalu bude dost a na přípravu bude dost času a na všechno pak bude dost času, takže teď si pojďme užít to, že jsme první. Věřím, že pro fanoušky to bude trošku nepříjemný, jako by určitě měli trenéry rádi a možná nějaký změny v kádru je taky můžou zklamat, ale nevěšit hlavy, prostě ty, co sem přijdou, se musí nastavit tak, že jdou do klubu, který nehraje u první ligu a musí tady odvést maximum. A je mi trošku líto za ty fanoušky, protože samozřejmě věřím, že chtěli, ať to všechno tady zůstane tak, jak to tady je, ale je to fotbal, prostě změny přijdou, ve výsledku můžou být třeba i k lepšímu. Hele, Tome, děkuju moc za rozhovor a budeme se těšit při jakýkoliv příležitosti, ať už na fotbale nebo mimo stadion. Já taky a užijte si to volno bez fotbalu.